Vyražte tuto sobotu 14. října na tradiční putování Slováckým vinohradem do Mutěnic. Jde o tak významnou akci, že se kvůli ní zcela změní jízdní řád na trati mezi Zaječím a Hodonínem. Z Brna tam vyjíždí zvláštní vlak v 8.06, který se večer v 5 hodin vrací zpět. Zdatní turisté mohou z Mutěnic dojít až do Milotic, kde se souběžně koná akce Burčákové šidleny. K cestě využijte víkendové jednodenní jízdenky IDSJMK.